Jak jsme v úvodu uvedli, dnešním hostem ve studiu je Patrik Bartošák. Nezbývá než říct hokejový gólman, v současné době člen Manchester Monarchs v americké hokejové lize, čerstvý držitel Calder Cupu. Patriku, vítám vás u nás ve studiu. Není to poprvé, kdy jste tady u nás, vlastně svěřujete divákům se svými pocity, jaké to je dělat tak vysoký hokej. Prozraďte našim divákům takovou tu zásadní informaci. Já jsem fanoušek, ale hokej nerozumím. Jak to funguje v té americké hokejové lize? Můžeme srovnat ten váš hokej například s českou extraligou, s dalšími ligami? A samozřejmě za prvé děkuji za pozvání. A já bych to rozvedl tak, vlastně, že ta americká hokejová liga je jakoby farma NHL. A je to vlastně nižší liga, hráči, když jsou draftovaní, podepsáni týmem NHL a zatím nemají na to, aby v tom prvním týmu hráli, tak je pošlou do té americké hokejové ligy. A taky je tam hodně hráčů, kteří kdysi NHL hráli nebo určitě jednou hrát budou. Takže je to jako kvalitní liga. Ve srovnání s extraligou řekl bych, že je to o trošičku kvalitnější hokej. Nevím, zase to nemůžu srovnávat z toho hlediska moc, že se to hraje na jiném kluzišti, hraje se tam menším, užším kluzišti. Aby se naši extraligoví hráči neurazili. Takže je možné, že kdybychom s nima nastoupili na evropském kluzišti, je dost možné, že bychom zápas s nima prohráli, ale myslím si, že hokejově americká hokejová liga o trošičku výš než česká extraliga. Ne o moc, ale řekl bych, že o trošičku, možná ano. Podle těch čerstvých statistik jste pátý Čech, který je držitel Calderova poháru. Co to je Calderův pohár? Tak je to trofej pro vítěze té americké hokejové ligy. Jak jste říkal, jsem asi pátý, vůbec nevím, vůbec jsem to předtím nesledoval. Vím, že to vyhrálo pár mojich kamarádů předtím, ale to je tak všechno. Vůbec jsem to nějak, tu historii toho Calderova poháru neznám, jenom... Vaše několika slovy zhrňte v podstatě, jak jste se k tomu poháru dostal. No Jsme tady samozřejmě v našem kopřínském magazínu uvedli reportáž o tom, že jste se stal hrdým držitelem toho týmu, že jste ve finále s Utikou vyhráli, čímž jste vlastně získali to první místo v americké hokejové lize. Takže zkuste trošičku zhodnotit, jaká byla ta cesta k tomu titulu. Tak vlastně dostali, my vyhráli jsme základní část celé ligy. Takže jsme získali ten prezidentův pohár v AHL a vlastně v playoff se tam hraje zase na 4 kola, tak jak NHL, tak jak Extraliga. Takže přes první 3 kola jsme prošli, já jsem nechytal vlastně ty první 3 kola, protože jsem tam měl jsem tam o 2 nebo 3 roky staršího kluka, tak ten chytal, ale ten se potom vlastně zranil ve finále, takže po 2 měsících, když jsem poprvé nastoupil zase po dlouhé době, tak jsme vlastně dotáhli jsme to do až na vítěze toho Calder Cupu. Vy jste se stal hrdinou internetu svým úžasným neviděným gólem, který jste vybral v nájezdech, jestli jsem správně v obraze? No, bylo to taková trošku kurioznější situace, protože vlastně mě se celý zápas, ten zápas se mi hrozně povedl, myslím si, že jsem chytal dobře. Ale dotáhli jsme to vlastně do nájezdu s Hartfordem a v té chvíli lidi byli hlasití, lidi křičeli, tleskali, všechno. No mám takový trošku rituálek, že prostě nezvedám hlavu, sleduju led, nezvedám hlavu do té doby, dokud neslyším písknutí rozhodčího. No jenže jak lidi byli hlasití, jak tam křičeli všechno a já jsem to písknutí neslyšel, tak jsem hleděl do ledu a čekal jsem. Samozřejmě po chvíli mi to přišlo trošku divné, proč pořád nepíská, proč to neodstartuje. No najednou mě něco trefilo do betonu, sám nevím jak to, že to nedal, protože jsem se potom vlastně díval na toho kluka a už má nějakých možná 170 zápasů odehráno v NHL. Asi to vaše pekelné soustředění ho rozhodilo. Je dost možné, že on se rozhodilo prostě moje chování, možná fakt si myslel, že já to dělám schválně, že to dělám úmyslně, že se schválně na něho nedívám.
Takže je dost možné, že ho to rozhodilo a že prostě nevěděl, jak na to taky zareagovat, ale jak říkám, já jsem prostě neslyšel jsem hvízd rozhodčího a jsem jenom šťastný, že mě to trefilo, tak jak mě to trefilo. Každopádně veškeré zpravodajské servery zaplnil jméno Bartošák a jeho speciální přístup k chytání nájezdu. Pojďme se podívat dál, jak to potom probíhalo, po té, co jste zvedl tu trofej nad hlavu. Co následovalo? Tak my jsme vlastně vyhráli... Pochvala od nadřízených. Samozřejmě přišla, oni tam byli a byli tam vlastně... Byl tam celý ten management Manchesteru. Ti byli na střídačce, trenéři, generální manažer, všichni tam byli. A samozřejmě díky tomu, že LA nahoře neudělali playoff, tak tam byl celý management vlastně týmu Los Angeles taky. Byl tam jejich generální manažer, jejich trenér, asistenti trenéra, prostě všichni tam byli. Sledovali to a samozřejmě pochvala přišla mezi ty oslavy, které následovaly pár jako následujících dní potom po té výhře. Samozřejmě tam přišlo hodně pochval a super pocit. Pojďme se posunout dál. Pak jste se naplánoval dovolenou a vrátil jste se do Čech k rodině. Jaká byla dovolená? Byl tam vlastně za mnou brácha a můj strejda. Oni tam se mnou byli vlastně skoro na celé playoff, kromě prvního kola. Myslím, že to bylo celé playoff, kdy oni tam se mnou byli a prostě sledovali to se mnou. Takže pomůže to? Určitě. Bylo tam hlavně psychická podpora. Bylo to super, protože po dlouhé době jsem zase si mohl pokecat s někým a hlavně ten náš humor a takové. Jako super pocit a tohle. No a potom vlastně, když jsme to vyhráli, tak jsme měli asi týdenní oslavy, to si člověk asi dokáže představit. No a potom jsme si vlastně, jak jste říkal, jsme si... Hokej rádi oslavují. Přesně tak. No a pak jsme si vlastně naplánovali dovolenou, spojili jsme příjemné s užitečným, protože já jsem stejně musel vlastně svoje věci všechny přestěhovat z Manchesteru do Kalifornie. To jsme ještě nezmínili, že se váš celý tým stěhuje do Ontária. No, takže já jsem vlastně musel jsem svoje auto a všechen svůj majetek převést na druhou stranu Ameriky. Takže jsem s klukama jsme se domluvili, že ten trip uděláme spolu. No a nějakých 10-11 dní jsme si prostě pojezdili po Americe. Vlastně přejeli jsme Ameriku z východu na západ. Udělali jsme pár zastávek v New Yorku, v Chicagu, v Las Vegas a potom jsme vlastně přijeli do LA, ale byl to, jak říkám, výborný výlet. Určitě bych to doporučoval všem, protože člověk toho vidí hrozně moc tam. Nejenom z té kulturní stránky, ale i lidi, prostě jak se lidi mění mezi jednotlivými státy v Americe a fakt jako výborná zkušenost to byla. Možná to navnadí některé naše diváky, aby se skutečně také zvedali přes moře? Určitě bych to doporučoval, protože je to a myslím, že to vyjde na stejno, jestli člověk chce cestovat z východu na západ nebo z západu na východ, určitě bych doporučoval. Doplňte, proč se váš tým stěhuje? Tam si myslím, že byly dva důvody. Jeden důvod je, že aby jsme to měli blíž k mateřskému klubu, což je LA, tak jsme se přestěhovali do Kalifornie, do Ontária, což je městečko asi 45 minut západně od LA. To si myslím, že byl první důvod. A druhý důvod je prostě celý ten přesun části ligy do západní Ameriky, aby se tam taky hrál jiný hokej než NHL. Protože když se na to člověk podívá, bylo tam další 4 nebo 5 týmů, které se taky přestěhovaly zrovna do té Kalifornie nebo tam západně, no, takže vlastně ta liga byla víc orientovaná na tom východě. No a tím, že se 5 nebo 6 týmů přestěhovalo na ten západ, tak je to vlastně celoameriková liga. Takže se i na tom západě budou mít na co dívat. Přesně tak, když lidi už budou mít plné zuby NHL, nebo když jejich oblíbený tým neudělá playoff, tak se můžou přijít podívat na AHL. Kolik lidí chodí tam v těch končinách na hokej? A bylo to, záleželo kde, co to bylo za den. Stalo se, že na nás přišlo 1500 lidí, stalo se, že na nás přišlo 16 000 lidí. Samozřejmě jsou tam hokejovější města a pak tam jsou méně hokejová města. Samozřejmě záleželo na tom, jestli je sobota večer nebo středa dopoledne. Takže
jak říkám, záleželo to hrozně moc na tom, kde člověk hraje a kdy zrovna hraje, ale u nás v Manchesteru, kdybych měl říct nějaký průměrný počet, tak to bylo asi 4,5 tisíc lidí na každý zápas a nějaké rekordy, tam byly možná 7,5 tisíc lidí. Toho Kopřivnický stadion už téměř taky dosahuje. No, právě. Tak, jaký máte teďka tým kolem sebe? Je to lepší než juniorce? Tým z minulého roku byl nejlepší tým, v jakém jsem kdy asi účinkoval, v jakém jsem kdy hrál. Byl to prostě super párta lidí, nebyly tam žádné ty kliky mezi šepomyší války. Přesně tak, no bylo to vlastně. A byl to hlavně i skvělý přesun, na, když jsem vlastně v juniorech, jsem ten takovou partu nikdy neměl. Byli tam, i když jsme byli talentovaní kluci všichni, tak nikdy jsme nedosáhli ničeho víc, protože ten tým prostě nikdy nepracoval tak, jak by měl. No ale pak jsem se vlastně přesunul z Manchesteru do toho Manchesteru v pravý čas a jak říkám, nejlepší tým, v jakém jsem asi kdy účinkoval, v jakém jsem kdy hrál. Co vás čeká teď? Předpokládám, že teďka letní příprava. Trénuju vlastně od začátku července, trénuju na suchu v Ostravě, mám kondičního trenéra ještě s pár dalšíma klukama z Ostravy. Tak trénujeme dvakrát denně a čekám, mě vlastně za 2 týdny v úterý odlítám zpátky do Ameriky 8., protože 10. začíná kemp. Takže se vlastně momentálně se na to připravuju fyzicky, psychicky a párkrát jsem byl na ledě a od zítřka vlastně začínám na ledě už naplno každý den, takže... Takže jak bude vypadat ten krok nebo několik krůčků do NHL už za sebou máte, ale jak bude vypadat ten razantní, abyste už tam skutečně byl pod tou hlavičkou? Samozřejmě bude to ještě pár krůčků, bude to ještě chvíli trvat, si myslím, protože tam jsou kvalitní golmani. A LA je vyhlášená organizace tím, že umí vychovat brankáře. A vlastně má tam jejich jednička je Jonathan Quick, který je podle mého asi nejlepší brankář v NHL zrovna. Dal by se říct nejlepší brankář na světě. Takže bude to ještě chvíli trvat, ale ty krůčky asi budou prostě, já se musím teď připravit na kemp tak, jak můžu, nejlépe jak můžu, musím trénovat co nejtvrději a musím tam přijet v té nejlepší formě. A až přijedu, musím jim to tam dokázat, že mám na to, abych v tom NHL byl a během sezóny si v Ontáriu vlastně vybojovat tu šanci být povolaný nahoru do LA, kdyby se náhodou někdo nahoře zranil, nebo kdyby se jim nedařilo, tak já musím prostě chytat tak, abych já dostal tu šanci se dostat nahoru a dostal tu šanci chytat jednou. Takže jaký je ten váš aktuální vzor? Je to stále ještě strýc Radek Bong? Je to pořád strýc Radek Bong, i když už momentálně vlastně nehraje hokej. Bude to vždycky vzor. Ani nějaký brankář? Bude to vždycky, jak jsem říkal, strýda bude vždycky můj vzor, jenom díky tomu, že jsem ho odjakživa sledoval, jak hraje hokej, vždycky jsem k němu vzhlížel, vždycky to byl prostě nejlepší hokejista na světě pro mě. No a momentálně už vzor nemám, protože bych chtěl být na té úrovni, kde já budu něčím vzorem jednou a všichni ostatní vlastně v AHL nebo v NHL už momentálně už bych je chtěl považovat za svoji konkurenci, už bych chtěl být na jejich levelu, takže už nikoho takhle nepovažuji za svůj vzor. Mám pro vás zajímavou informaci, nevím, jestli to víte, že už máte svou stránku ve Wikipedii. Tak to se přiznám, to jsem netušil. Patrik Bartošák, narozen v březnu, je český hokejový brankář, v současné době hraje za Manchester Monarch v AHL a je perspektivou pro Los Angeles Kings v NHL. Synovec Radka Bonka a spoustu pohárů, které již držíte. Jak jinak komunikujete s rodinou a se svými kamarády? Tak hlavně to je vlastně s kamarády bych asi zvolil vždycky ten Facebook. A s rodinou to bude asi vždycky Skype a takové ty soukromější věci, kdy si člověk může vidět vlastně přes tu kameru v dnešní ta technologie dneska vlastně. Chodí vám pozdravit takhle třeba od fanoušků? Chodí hlavně tak teď v létě spíš od fanoušků tady v Česku, protože lidi se chtějí vidět, lidi chtějí podpis tam, lidi by chtěli tohle. V Americe to jsou právě
ta jejich komunita jsou to spíš Američani, Kanaďani, kteří mi posílají třeba fotky nebo obrázky nebo čepice, abych jim je podepsal a zase poslal zpátky. Oni vlastně člověku pošlou jenom obálku, v tom je kartička, fix a zpětná obálka nazpět. Takže já to jenom podepíšu, dám to do obálky, hodím to do schránky a oni mají zase, dostanou svoji kartičku zpátky podepsanou. Takže jakoby od fanoušku pozdravy a takové chodí a určitě to vždycky člověka potěší, protože já nikdy jsem na to nebyl zvyklý. Tady z Vítkovic nebo od někud jsem nikdy neviděl, že by lidi chtěli podpis, nebo takže jako když to začalo, když mi začaly takové dopisy chodit nebo žádosti o podpis, tak to bylo určitě takové potěšení. Na co máte v Kanadě čas ve volném čase? No tak hlavně, já jsem velký fanoušek videoher. Hraju videohry, ale když už chceme někam s klukama třeba vyrazit, nebo takhle, tak já vyrážíme na baseball, protože jsme vlastně 45 minut z Manchesteru byl Boston, tak tam jsme jezdili hodně na baseball, nebo do New Yorku, což bylo 4 hodiny, tam jsme byli možná jednou nebo dvakrát. Ale říkám, ten Boston byl fakt blízko a když jsme se nudili, nebo když jsme měli třeba den volna, tak jsme si objednali lístky na internetu a jeli jsme do Bostonu se podívat na baseball, protože ani ne vlastně kvůli toho sportu, protože ten sport sám o sobě... Máte kolem sebe všude pořád? Přesně tak, dalo by se na to dívat na televizi a tohle, ale tam nejde ani o to dívání se na ten sport, spíš o to, že se tam člověk posedí, relaxuje, pobaví se a trošku si zafandí a podívá se vlastně na ten sport z jiného hlediska, než na jaký je zvyklý. Takže. No, ale sport není všecko, nedá mi to, abych se nezeptala, 22letý světový golman už se svým jménem. Co děvčata? Momentálně jsem single, takže momentálně nikoho nemám, ale děvčata, říkám, na děvčata by byl čas, jenže jsem měl přítelkyni vlastně loni ještě, a takže nějak jsem děvčata v Americe neřešil, ale já jsem měl přítelkyni doma, na kterou jsem se soustředil, takže uvidíme letos, co to přinese. Zatím se snažím soustředit na ten hokej a jestli něco přijde, tak to přijde, jestli ne, tak... Už jsme trošičku zmínili takové ty záležitosti mystické, které jakoby podporují tu psychiku před tím zápasem. Máte své nějaké talismany, případně magické aktivity nebo procesy, abyste měl tu psychickou pohodu do hry? Já bych to nenazýval ani magickým procesem nebo takhle. Já mám spíš takové rituálky před každou třetinou. Si tak zajedu do rožku a tam si vyčistím hlavu a rozkrábu si brankoviště, aby neklouzalo tak moc. Pokaždé úplně stejný a stejný počet skluzů, stejný počet toho a to je asi tak jediné, nějak se snažím držet ty rituály dál od těla, protože potom člověk, když se mu to jednou nepovede, když třeba zrovna nebude mít možnost ten rituál z jakéhokoliv důvodu udělat, tak se potom cítí nesvůj a cítí se rozhozený při tom chytání. Takže já se snažím prostě ty rituály nějak neřešit. Já vím, že do toho rohu si můžu odjet vždycky před každou třetinou, to mi nikdo nesebere a to je asi jediné, na co já se tak soustředím a co mi tak dokáže přivodit tu pohodu před každou tu třetinou. Jak jste obrněn vůči bulváru? Už se na vás smysly? Nesmysly, myslím si, že se zatím prezentují dobře, chtěl bych to tak zůstalo, ale jak říkám, chtěl bych zůstat takový ten sportovec, který bude známý pro to, jak sportuje, jaké má úspěchy ve sportě a dále, a ne být takový ten sportovec, o kterém se píše, že zrovna skončil tam a má vyfocenou fotku s tímhle a s tímhle. Takže, jak říkám, chtěl bych zůstat spíš na takové vlně toho sportovního. Hezké předsevzetí. Jsme v Kopřivnici, máte tady spoustu příznivců, rodinu. Sledujete kopřivnický hokej? Sledoval jsem, nedá se říct, že bych to sledoval vyloženě, jenom jsem, vlastně brácha tam hrál a Stejda Bong tam hrál taky minulý rok za ty muže. A takže já jsem si s bráchou napsal, jak jste hráli, jak to dopadlo, jak si hrál ty, takže jako přibližně jsem věděl, co se dělo nebo nedělo,
Ale potom, když vlastně už začalo to jejich play-off, nebo nevím, jak se, jestli se to dá nazvat play-off, ale ta vlastně ta baráž o tu druhou ligu. Přestup z toho krajského přeboru do druhé národní hokejové ligy. To už jsem potom sledoval dost aktivně, protože samozřejmě jsem jim držel palce, byl to vlastně Bonka, z Trady Bonka poslední rok tady v Česku. A vlastně byl tam brácha taky v tom týmu, jak už jsem předtím říkal. A prostě jsem jim hrozně přál, aby se jim to podařilo, aby mohli taky slavit. Výborně. Co byste doporučil rodičům, případně malým hokejistům tady určitě, od nás, kteří teprve se učí stát na bruslích? Tak určitě mladým hokejistům nic jiného, než prostě nevzdávat se a bojovat. A jestli je ten hokej fakt baví, tak aby se tomu věnovali. A s rodičům spíš takhle, aby nelpěli čistě na tom hokeji, protože člověk, když tlačí to svoje dítě od 4, od 5 nebo od 6 roku přímo do toho hokeje, tak to asi není úplně dobře. To dítě by se mělo, si myslím, rozvíjet a všestranně. Mělo by dohrát hokej, začít hrát fotbal v létě, protože když prostě ti rodiče budou to dítě tlačit čistě hokej, běhání v létě a možná nějaké kolo a dřepy a tohle, tak potom se stane to, co se vlastně stává teď a v mládežnických organizacích hokejových, kdy v dorostu kluk neví, jak udělat kotoul a kluk neví, jak se vlastně pohnout jinak než hokejově. Kluk se pomalu ani nerozběhne, protože jediné, co umí, je vystřelit. On, když se na něho člověk podívá na ledě, tak je to vynikající hráč na svůj věk, je to bojovník a hrozně talentovaný kluk. Ale jelikož se prostě ten talent v něm od toho dítěte nerozvíjí, rozvíjí se jenom v hokejově, tak potom tam nastává, si myslím, trošku problém. Tak dokáže jenom bruslit na kolečkových bruslích. Přesně. A potom vlastně to nadání, kdyby se náhodou v tom hokeji něco stalo, tak ten kluk je sportovně vyřízený. Takže já bych, jak říkám, já bych těm rodičům asi poradil věnovat se více ostatním sportům a třeba si to dítě zamiluje i něco jiného než ten hokej. Může se taky stát, že to dítě, rodiče by mu přáli ten hokej, on by si přál ten hokej taky, jenže třeba nemá zrovna dostatek toho talentu a nebo nebude mít tu možnost se tam vyšouplout nahoru a třeba ho začne bavit něco jiného a objeví třeba tu házenou nebo objeví ten fotbal, objeví ten tenis, že vlastně se mu to líbí ještě daleko víc než ten hokej a může to dosáhnout daleko dál, může to dotáhnout dál v tom jiném sportu než je ten hokej. Naším hostem byl Patrik Bartošák, kopřivnický, dnes americký hokejista. Patriku, gratulujeme k úspěchu, který jste nám dnes předvedl, prezentoval a přejeme, aby ten postup do té národní kanadské hokejové ligy byl tak, jak si ho představujete. Děkuji za návštěvu. Děkuji moc. Na shledanou.